Na střední školu jsem chodil na gymnázium na Kladně, kde mě hlavně bavila matematika. Z toho důvodu jsem se přihlásil na otevřenou informatiku na FELu, kde je na tu matematiku kladen velký důraz, ale kromě toho i třeba na programování a tak dále. Co se týče toho programování, tak tam není potřeba být nějakým způsobem hodně zběhlý v kódění. Můj příběh je takový, že jsem se přihlásil do výzkumné laboratoře na takovou letní brigádu, řekněme, která trvala pár týdnů, a tam mě v podstatě naučili programovat od píky. Informatika jako taková se dá studovat na více místech. Já jsem si FEL vybral hlavně z toho důvodu, že zde provádí výzkum a učí největší špičky v oboru umělé inteligence. Ve svých závěrečných pracech jsem se zaměřil na kyberbezpečnost a využití umělé inteligence právě v tomto oboru. A jako největší plus a věc, která mě motivovala v těch pracech, bylo to, že se nám povedlo najít zajímavý vědecký problém, který zároveň našel velké uplatnění v praxi, v té industriální sféře. Takže naše řešení jsme testovali ve spolupráci s firmami, jako je třeba Cisco nebo Avast. Jako hezký bonus bylo pak, že se nám povedlo zvítězit s mým vedoucím v soutěži IT Spy, kde jsme byli vybráni jako nejlepší diplomka v oboru IT v Česku a na Slovensku. Školu jsem ukončil minulé léto a nyní v Avastu pracuji na vylepšení té technologie, které jsem se věnoval v diplomové práci, a ještě v nejbližší budoucnosti bych rád nastoupil na doktorské studium, ale pořád se stejným zaměřením v podstatě. Ze studia si hlavně odnáším vzpomínku na ten osobní přístup a to skoro přátelské prostředí, atmosféru, co tady panuje. A také si odnáším velké množství přátel a i profesionálních kontaktů do zbytku života.